České republiky. Kdo si nakonec odvezl vítězství, se dozvíte v následující reportáži. V sobotu 29. března se v Mariánských Lázních konal 42. ročník Velké ceny Mariánských Lázní v judu Memorial Arnošta Lindenberga. Soutěž pořádal domácí budoklub za účasti 146 závodníků z celkem 13 klubů České republiky. Plzeň, která tady má 45 závodníků, Cheb 22, potom tady máme USK Praha, který taky ještě teda pod sebou mají závodníky z Kidsportu Praha, což je největší oddíl v republice, který se zabývá dětma, a teď tady mají 20 závodníků. Soutěž téměř 150 závodníků ve stísněných prostorách tělocvičny budoklubu v Tyršově ulici vyžaduje od trenérů domácího klubu bezesporu vynikající organizační schopnosti. Dneska náhodou vyšlo krásné počasí, ze zimního stadionu jsme si pronajali šatnu, takže se nám podařilo i ty závodníky rozložit takhle ve dvou prostor, ale prostě ty naše prostory jsou malé. Na místě byl kromě jiných ředitel sportovně technické komise Českého svazu juda Roman Kalous, který současně vykonával roli trenéra. Vzhledem k tomu, že vlastně z mé pozice pořádáme nejvyšší soutěže od světových pohárů v Čechách, od mistrovství republiky a českých pohárů, tohle je skutečně ta, dá se říct, nejnižší úroveň. A mě vždycky těší, když vidím takové ty procesy, které máme nastavené na těch nejvyšších soutěžích, že se dokážou přenést i do těch malých soutěží. Také zástupci dalších hostujících klubů vykonávali role trenérů. My jsme z Plzně a přivedli jsme dohromady 40 závodníků. Od mláďat, koťat až po mladší starší jaky. Máme tady 19 dětí a vedou si tak. někdo samozřejmě vyhraje, někdo prohraje, nicméně je to příjemné vždycky s těma dětma někam vyrazit. 22 dětí jsme přivezli z Chebu. Jednou z otázek pro hosty byla, jak hodnotí úroveň této soutěže v Mariánských Lázních. Tradičně dost dobrá, ovšem, jak říkám, ty prostory jsou docela stísněné. Čili bylo by dobrý, kdyby se někdo zamyslel nad tím a tomu oddílu trochu pomohl, aby ty prostory měly takový reprezentativnější. Domácích závodníků se účastnilo celkem 16 ve všech věkových kategoriích. Od koťat, to znamená pod 8 let, mláďata 9-10, mladší žáci 11-12 a starší žáci 13-14 v běžném roce. Dělám tenhle sport 4 roky a baví mě to, že si vždycky můžu pobrat s nějakým klukem nebo s holkou. Tak já judo dělám 7 let a baví mě, protože se mi na tom líbí ty výhry a ta dbavost, jako když někdo něco chce. Já dělám judo 8 let a baví mě to, protože se můžu scházet s partou kluků a holek, s kterými prostě rád trávím čas a rád trénuju a je to mnohem lepší, jako než abych se někde poflakoval po městě, takže mám nějaký záběr času a můžu se aspoň nějak bránit, když tak. Za domácí budoklub získali medaile v kategorii koťata za první místo Ondřej Šustr a Nikola Tomanová, v kategorii mladších žáků za druhé místo Anežka Hrubešová, v kategorii mladších žáků za třetí místo Michal Volčík a v kategorii starších žáků za druhé místo Jan Havíř a za třetí místo Samuel Vítek. První soutěž ze 6 v celoročním kalendáři v Karlovarském kraji mají mladí judisté za sebou. Nyní je čeká velká cena v Chebu.